Nazdárek lidi, dneska si zahrajeme konečně už Pandaria, už se jako na to těším hodně. Stál jsem si tu trial verzi do toho 20. levelu, protože za to nechci utrácet peníze. A i tak si myslím, že to bude dost dobré. Sice v té trial verzi můžete hrát do 20. levelu, jak dlouho chcete, ale je tam jedna nevýhoda a že nemůžete hrát za tu novou klásu, za toho monka. To jsem chtěl zkusit, ale tak nevadí. Chci to stejně porovnat tady Pandariu s těma druhýma nebo s těma předchozíma datadiskama a doufám, že mě to mile překvapí. A já si už myslím, že bychom se na to už mohli vrhnout. Tak pojďme na to. Tak, rovnou se vrhneme na vytvoření naší postavy. A tady je goblin horďácký. Za ty my hrát nebudeme. Já chci zahrát za tu pandu. A teďka přemýšlím nad tím, jestli budu hrát za huntera nebo šamana. Ale asi víc mě láká ten šaman, no tak se na něho vrhnu. No, tady si můžu nastavit skiny. Kejne. Naposledy jsem hrál jako Votlk, takže Kataklysma nevím jak toto, ale toto mě tam jako překvapilo. No tak já uděláme si Negra. To se mi líbí nejvíc. A další face. To myslím, že už tak není tak důležité, že si udělám nějakého pruhovaného. Uděláme cupánek a to se mi líbí. No a teďka se nějak dáme mu nějaké jméno, no tak dáme si moje klasické, které si všude dávám, tak Nexus Hound. A můžeme se na to vrhnout. Tak, tady už máme pandu v živé podobě. A jdem na to. No, tak toto mě zatím překvapilo. A vypadá to zatím velmi dobře. Uvidíme i ty mise, jako já jsem to ještě nehrál, takže budu na to stejně jak vy, úplně blbý. A úplně se na to těším. You are a Pandaren, born and raised on the mysterious Wandering Isle. While many of your fellow Pandaren prefer a tranquil life, the lure of adventure burns in your blood. Recently, the Wandering Isle has begun erratically weaving about the world's oceans. The air grows cold, and your island home is spiraling toward disaster. As one of the most promising of students at Master Shang's monastery, you may just be the salvation for your people. But first, you must complete your training. Tak, abych nějak tu scénku přiložil, tak zkráceně říkal, že zrovna my jsme tady ti, co musí chránit tady nějakou tu oblast asi. A no to je asi tak ve zkratce vše. A tyjo, zatím jsem milé překvapený, jako ovládá se to skvěle. Ale můžeme vzít teda první quest. No. Ha. Tak první si musím vzít nějakou zbraň, sekírku a štít, a to vezmu tam asi z té nějaké bedny nebo co to je. Já to vezmu. Šup. To vybalím. A mám to na sebe nasadit ještě.
Tak, splnil jsem první quest. No a naval mi ty prachy. Jdeme na druhý. Tady mám zabít, nebo rozdrtit tady ty panáky. Jakýmkoliv způsobem, tak já se na to vrhnu. Jinak, jak už jistě víte, tak tady ta nová postava, nebo jakože rasa, panda, ovládá jakési to umění. Prostě jaké panda, jsem četl a je tady ten hlavní, nebo ten spell, co má jako každý nějaký jiný, je ten, že mu to dá jakési uspání, nebo že to uspí na 4 sekundy. Si pak zvědavý. No, teď jsem zabil panáky. A teďka za ten quest dostanu věcičku. Jo. Kde to je? Mám vyzvat nějaké trenéry. Vezmu si. Přidá armor, no tak já je vyzvu. A jinak, co jsou tady nějaké novinky, co jsem se dočetl, tak mezi tím budu killovat a třeba říkat ty novinky. Tak ty novinky jsou, že se tady dá vyexpit ty postavy až do levelu 90. Třeba na Votlku to bylo do levelu 80 a na katáči to bylo, myslím, 85, který to zase posunuli. Další novinka je tady ta nová rasa Pandaren, to už zajisté víte, že to hraju. Zatím se mi líbí teda medvídek. Hlavně ty jeho pohyby. No, tady zatím killuju trenéra. A dostal se. Co je tu nového dál? Nové to povolání, ta klása, ten monk. Nebo v překladu mních. Který je zvláštní tím, nebo co jsem se dočetl, že on má... využívá nějakou tu energii chi. Pokud je v nějaké té formě nebo něco, co může to být tank, DPS, i healer. Když je teda healer, tak se nějak přeměňuje na manu ta energie chi, nebo já nevím. Jestli jsem to pochopil dobře, snad jo. Jako škoda, že to v téhle trial verzi není, že si nemůžu zahrát za toho mnicha, ale tak nevadí. Jak říkám, kupovat si to rozhodně nebudu, ale jako su rád aspoň za to. Jsem dostal věcičku. Ha, a level. Super. Já vezmu další quest. No, to už vzal. Mám tady vzít něco. Tak. A co dál? Jo. Asi mám jít nahoru. Tady nic. Tady taky nic. Tak kde? Jo, tam jsou ještě schody. Tak zajedu po schodech, no. Skač. Tady si přečtu nějaký oltář. No, super. Už to znovu scházet nebudu, prostě skočím. Tak a odevzdám. Super. Tak, teďka mám zabít tady tohodle asi. Tak ho zabijem. Kde jsi? Ježiš, také štreky. No, tak při tom, co já půjdu, můžu říkat další novinky. Tak je tady nový kontinent, ta Pandarie. A tady budou nějaké určitě ty nové dungy a tak, což je úplně super určitě. A
jako myslím si, že je to zase přínos. Tady zabiju jo, Minorou, nebo jak se to čte. Tady zabiju lightning boltama. Ježiši, ty jsi odletěl, chlapče. Jo a teďka si můžeme zkusit to uspání, jsou na to zvědavý. Ha, tomu dá takovou kopačku, jo. No. Není to špatné, taký stun. No teďka nějaký orel odnesl, dal mu stun. A teďka mi zase odletí, že? Jo. Dobré. A co je tady dalšího za novinku? Je tady jakýsi nový systém talentů. Ha, byl si dobrý bojovník, já vím. Tak. Zase tady dědečkovi odevzdat quest. Dědeček, hříbeček. Tak, mám si promluvit s někým, tak já si tady nasadím věci. To je horší. Tak ten nový systém talentů. Jo. Jsou tady jakési ty talentové stromy, které jsou kompletně předělány a počet talentů se výrazně snížil, což je asi dobře, no. To bylo strašně moc třeba na Votlku, když si tak jako vzpomínám. A okolo levelu 10 si volíte svoji roli, takže jako prostě si můžete asi dát tanka DPS a prostě si to tak různě dáte. Podle toho, co chcete být. No, tak já tady odevzdám quest. No. Super. Je 2 questy. Jo, dobré. Tady mám zabít, nevím co. Jo, tady tyto blbečky, jo. Tak to nebude problém pro pandu. A kam mi zdrhl? A tady vás hejno, no tak jo, tady si. Pojď. Ježiš, kam zmizel jsi? Nevadí, zabiju ti kamaráda. A jinak ty talenty si zlepšujete každý 15. level si dáte jeden talent asi. Jo, co jsem se dočetl. A dále pak jsou tady ty nové dungy, to už jsem říkal. Hezky. Tady nic, no, nevadí. A pak je tady něco, scénario se to jmenuje. Jsou jakoby výpravy. A jsou to vlastně nějaké PvE výpravy, při níž jako je to něco jako Battleground. Prostě nějaké řežba, kde plníte prostě, držíte si nějakou questovou linii, prostě kterou musíte asi dodržovat. No jako, nevím. Ještě jsem to neviděl, musím se na to někde mrknout, nebo jestli to půjde. No, další level. A nový spell, Primar Strike. To využijem v praxi rovnou. No, boom, pěkně to bere. Šup, kolik ještě? Ještě jeden. No. A přijde mi to strašně jakoby také zrychlené ta hra. Nevím, čím to je. Tak. A teďka zabít, nebo nevím, tady je něco ještě. A, tak to mám jako quest splněný, jo. No dobré. Tak já se teda vrátím. Zpět. Odevzdám to a zase se trochu expnu. A
Další novinka, co tady je, tak to jsou pet arény, to jsem se díval. Třeba na Votlku, nemůžu říct na Katáču, já to budu srovnávat celou dobu s Votlkem, protože na Katáču jsem nehrál. Si můžete prostě koupit svého peta, jako můžete ho mít jako mazlíčka, jste měli na Votlku. A tady s tím mazlíčkem můžete vyzývat ostatní na duel, má to prostě svoje spely. Vestík. Má to svoje spely a můžete vyzývat druhé pety na souboj. To mi přijde také zábavné. A rozhodně to tu hru oživí. No, tak tady jdu dodělat. Musím tady bránit meditující paní. A zabít tyto skrčky. Pojď. No. Tyjo, to mi dává moc expu teda, no. Tady jednoho neuspím, to by bylo k ničemu. To je na čtverku tady. Tyjo, pandarení tady, monkové to ruší rychleji než já, tyjo. To nedám ani ten bolt jeden. To jenom targetuju, ještě chvíli to budu bránit. Jen medituji, slečno. To je fakt dobrý, ne? On to ani nemá... To zabiju na bolt. No. Hou. No ale za to brnění to stojí. Ale tak jako musím se trefit, to není samý mis. To mě štve. No zatím se mi toto hodně líbí teda. A i ta po grafické stránce a i po té herní. A já nemám manu. Jo, dobré. No ještě se to rychle regeneruje, že tam nemám ty levely. Tak. Zase si mám s někým promluvit, jo. Proč je to tak lehké? Máme brnění a i tady plášť. To pak někde můžu prodat tyto věci. Když... A co mi to je ten jeden bronzík, ale tak... Všechno se zatím hodí z toho začátku. Tak. Zatím to je úplně superově teda. Zajdem teda odevzdat quest. Zvědavý, co nás čeká dál. Hele, tady, co to je mrtvého, to jsou nějaké... Hele, opičky. Haha, teď jsem tě znesvětil, haha. Super, tak tady odevzdám quest. A jak to tak vidím, tak ty questy nás navádí k tomu, že musíme... Hele, opica na stromě. Já tě mám zabít. Pojď, slez z toho. Hup. A 4 čopry. Bronzáky, to se hodí. Hele, 2 opice. To je nefér 2 na 1. Jednou spím. Hele, to já si netrefil. Pojď. Tam taky vraždí pandarenka, tyjo. No, zatím je to úplně super, ale musím říct. Úplně se mi to líbí. A fakt mě to přijde strašně zrychlené, ta hra. Nevím, čím to bude. Tady sejmu další opicu na stromě.
Už tady dodají další, no snad mě to nebude krás moc. No, to se snad rychle spavnuje. Další chopper. A jdem si. Tady pan Larinovi čornu. Jednu pizzu. Jak chceš doplnit zase dvě? Na mě aspoň pomož. Se načítá hodně dlouho, no. Tady strike jeden. Aspoň to dává nějakou damage. Prás, mrtev. Ještě jednoho a quest hotov. Dneska bych to chtěl teda vyexpit do levelu 5. Už má 4. Jdem to odevzdat. No už ten equip přibývá teda. Už to nabírá trochu, no. Hele, další dva questy. Které na mě hodnej dneska. Tyjo, to pizza nechá. Ale jde to rychle, fakt. Nevím, jak dlouho se tu expí ta 90, ale... Žrádlo. Stejnak teďka je k ničemu. Že ten regen je strašně veliký. Pizzu. Zdrhnutí. Tak. Co tady mám pozabíjet? Tady mám křoviny nějaké, brat. Jo, tak vezmu křovinu. Ale ty opice už mě ale fakt štvou. Tady nemuseli být ještě agresivní. Tak dojdu k pomníku. Zruším ještě opicu, ať mě tady neseru. Pojď na fight. Tady je boj opice versus opice. Aspoň, že to dáte chopper. Tak. Co to vyčaruje? Hele, nějaký... tu máš, s tou nic nevykástíš. Všechno minu. Není přesný. Tak, si dole, kámo. Co padlo z tebe? Tady je někdo mrtvý. Už tam je další opice, tam mě zabrání, zase po mě bude útočit svině. Já jdu zdrhnout. Musím hledat větve. Sakra, kde jsou, je tam jedna. A zase opice to brání. Ji zdrhnu. Tam je další a pak ještě jedno, no. To jde rychle. No a tam už vidím poslední. Že super. Padej. Dobré, teď zdrhnu, nemám už náladu na fight. Tak, to odevzdáme. Se zatím tady mrknu. Mounty nemůžu žádné. Jaký dungeon. Ale to už jako můžu chodit ty dungeony, jo. Nebo to je nějaký spíš ten jako ukazatel. Bo já nevím. Se na to pak podíváme. Teďka to jdu odevzdat. Exp. Tu máš další.
Hej, a bodky jsem dostal. A zase mám s někým mluvit. To je teďka pořád. Jak už jsem naplněný, tam zajdem. Tak mi zase napadne opice, no, super. Hlavně, že to nějak nespomaluje. Mě jeblo. Kam teď? Jo. Už to vidím. Tady už je quest log. No, za chvilku mám 5 už. Už to jde fakt rychle, no. Co to je za hořící plameny? Co tady mám? Jo, jasně. Tak, tady udělám quest. Jo. Jo, aha, tak to mám nějak rozhořet, nevím co. Tož toto je úplně primitivní. Super. A ještě tady toto. Quest hotový. Complete. Jo, tak nějaký duel. Tyjo, kolik mu beru. Nějaký zvětšený damage. Taky mi nebere zrovna málo. Tyjo, ale tak to dám za nějakou dobu, teda až. To mi měl někdo pomoct, jako. Vypadá to, že mě nezabije, ale za jak dlouho zabiju já jeho. Bude půl dňa, tyjo. Ty ukazuje své kung fu kousky. Borec. Já to jako fakt nedám sám, tyjo. Hej, jako co děláš? To je zmrt. Aspoň, že je levý jak šavla, tyjo. A já na to zrovna nejsou, tyjo. Tyjo. Se divím, že mu tak beru, tyjo. Jsem ještě před chvílí bral 30 na to. Pojď zhebni, chlapče. Pando. To je svině. To já fakt nezabiju. To je ještě nějaký démon, tyjo, k tomu. Chci, aby mi někdo pomohl fakt, tyjo. Ale to mě pomáhá jakési ty plameny. Si mi strašně rychle regeneruje ten heal, to je asi to, jak jsem zapaloval. Zvětšená damage, no, tak se nedivím, že tak beru, no. Že zase uspím, sorry. Mezitím dostaneš boltou na nos. A toto regeneruje manu. Jo, že super, no. A jinak jsem se díval, teďka jak jsme šli do této jeskyně, tak tam byl Hunter už s petem. Měl taky stejný level určitě. Tyjo, se divím, že to dostane tak rychle, to dostane asi hned na začátku toho peta, no. A je dobrý. Se mi líbí, jsem si měl od Huntera možná, ne, ale toto je taky dobrý, šaman. Si ho potom dám na enhancement. Tady se ale rozjíždí už. Ale konec, super. Teďka bych mohl dostat level 5.
za snahu. No, Mason, tak ještě ne. Tak, zajdem tam si jednou novou zbraň. A tady je další quest. Co budem dělat? Mám tady znovu zrodit, nebo prostě, aby se znovu oživil tady ten nějaký démonek. Si to kliknu. Uvidíme, co to udělá. Háže mu to nějaké jídlo. No, tak snad to něco udělá. No, dobré. A level 5. Tak, já vezmu tenhle quest. A tímhle bych to dneska ukončil. Doufám, že se vám tohle líbilo. Je to můj teda první jako let's play, tak snad jako nebudete mít moc velké připomínky. Berte to na ohled. Jestli se vám video líbilo, tak dejte odběr, like, nějaký komentář a někdy příště zase zdar.